Hezký den, vítám vás u sledování úterních odpoledních televizních novin. Dvě největší politické strany ČSSD a ODS se začínají otřásat v základech. V regionech se valí obvinění na hlavy jejich členů. Dnes si policie posvítila na machinace s dotacemi z evropských fondů v Ústeckém kraji. Celkem zadržela a obvinila 6 lidí, včetně náměstka hejtmanky Pavla Koudy. Naprosto opilý řidič přejel v pondělí večer 6letého chlapce z Frýdku Místku. Nacouval do něj malým nákladním autem a způsobil mu těžká zranění. Více než 1000 tablet léků obsahujících pseudoefedrin, tedy látku potřebnou k výrobě pervitinu, objevili celnici na Orlicko-Ústecku při silniční kontrole u jedné ženy. Sestry v akci, tak jsme nazvali příběh z Jablonce nad Nisou. Dvě ženy přepadly kasino s kuchyňským nožem. Detaily vám řeknu už za okamžik, tak sledujte odpolední televizní noviny. Kvůli velkému úhynu ryb na střední Moravě zasahují v těchto chvílích rybáři a hasiči. Neznámá látka je otrávila na několika kilometrovém úseku. Dcera prezidentova kancléře Weigla do vězení nepůjde. V červnu jí tam na rok poslal soud za autonehodu, při které zemřela její kamarádka a další spolujezdkyně byla těžce zraněna. Dnes tento původní rozsudek zrušil odvolací soud a 19-leté Magdaléně uložil podmínečný trest. Rychlovlak Pendolino měl dnes dopoledne nehodu na Pardubicku. Srazil se s osobním autem. Z vozidla na koleji zůstala jen hromada šrotu. Jednu z nejkontroverznějších kauz posledních let má na stole okresní soud v Karlových Varech. Letos v únoru poslal na 6 let do vězení za loupeže bývalého zlatníka Petra Kvasničku. V pražském památníku na Vítkově se konalo rozloučení s posledním prvorepublikovým důstojníkem generálem Tomášem Sedláčkem, který zemřel minulý týden v pondělí. Hold mu přišli vzdát váleční veteráni, sokolové i představitelé státu. 29-letý muž, kterého napadl pěstí o 10 let mladší útočník před Sokolovnou ve Strakonicích, dnes zemřel v nemocnici. Muže v bezvědomí našel v pátek ležet na ulici majitel restaurace. Více informací zjišťovala naše reportérka Michaela Klárová. Nezvykle narůstají počty ozbrojených přepadení, které mají na svědomí ženy. Kriminalisté v Jablonci nad Nisou dopadly dvě sestry, které s kuchyňským nožem vyloupily kasino v centru města. Oběma ženám nyní hrozí 10leté tresty. Třemi požáry skončilo vydírání podnikatelů na Litoměřicku. 23-letý muž jim posílal výhružné e-maily a když mu nedali požadované peníze, zapálil jejich firmy. Velký den dnes zažili tři draví ptáci motáci pochopy z Pavlovské záchranné stanice. Po úspěšné léčbě ošetřovatelé vypustili zpět do volné přírody. A teď jedna aktuální zpráva. Kvůli prstýnku zasahovali hasiči v Úštěku na Litoměřicku. Na pomoc zavolal muž, kterého bodla vosa a utekly mu prsty. A ještě vás pozveme na portál Prásk TV. Najdete tam exkluzivní recept na dezert, který působí jako afrodiziakum. Prozradil ho porotce soutěže Masterchef. Martin Pouva, kterého tento dezert také zaujal, už je připravený s aktualitami ze sportu a pak následuje i předpověď počasí. Hezký den a na viděnou zítra.